Plesová sezóna se již rozběhla na plné obrátky. V posledním týdnu byly hned 3 v našem regionu. V Lipůvce byl v pátek 20. ledna první obecní ples. Hned u vchodu obdržela každá z příchozích dam bílý nebo červený karafiát, pro které byly na stolech připraveny vázičky. Pánům byl paní starostkou do klopy sak píchnut označek obce Lipůvka. Při našem příchodu nás překvapil malý počet zájemců o obecní ples, neboť sál byl zaplněn jen asi z poloviny kapacity. Kolem 9. všechny zde přítomné hosty přivítala starostka magistra Alena Kristýnová a místostarosta inženýr Dušan Drápal. Dobrý večer. Dovolte, abych vás jménem svým, jménem obecního zastupitelstva, přivítala na prvním obecním plese v Lipůvce. Dámy a pánové, já bych rád z tohoto místa poděkoval jménem celého zastupitelstva obce Lipůvka všem firmám a živnostníkům a přátelům, kteří nám přispěli do naší bohaté tomboly. Vám všem přeji příjemnou zábavu na našem prvním obecním plese. K tanci a k poslechu, ale hlavně k tanci, nám dnes bude hrát skupina Velvet z Blanska, Martin a Martin. Přeji pěknou zábavu. Po jejich úvodním krátkém přivítání následovala jedna hudební série a po ní už přišli na řadu v exhibičním programu Mažorky z Lažánek. Zatančili 2 vystoupení. U jejich prvního tohoto večera jsme byli. Kolem 11. večerní měli i druhé, ale to už jsme byli u sousedů Malhostovicí. V průběhu první exhibice Mažorotek přicházelo stále více lidí. A tak při našem odchodu byl již sál téměř zaplněn.